Čau lidi, vítám vás u nového videa ze hry Pokémon Go a dneska budeme dodělávat Daily Instinct, který jsem si zapl asi před 5 minutama a napadlo mě, že těch posledních 6 minut udělám video. Bohužel takhle krátký, ale prostě ho chci udělat pro vás nějak normální. Ty vole, že bych evolnul Abomasnowa? No! Udělám to pro video, proč by ne? Mám tady Abomasnowa, který ho teďka právě evolvuju ze Snovera. Ten Pokémon byl na něj snad event, nebo ne, to byl na Ursalunu a vlastně Abomasnow nemá třetí evov, když nepočítáme Mega. No a byl tedy Ursaring a potom byla Ursaluna, kterou mám a můžu vám ji klidně ukázat, jestli mám tady, to teď nevím, i když možná jo. Nemám ji, pardon, omlouvám se, nebo fakt pardon. Ano, já jsem úplný zmatkař a ano, nemám Ursalunu. Já se budu podívat ještě i na jednu věc ohledně něčeho. Já budu. Galarský Pokémony z Galaru. Alola Galar tady. A nevím, jestli mám toho Obstagoon, ano, takhle se jmenoval, ano, mám ho. Jo. A nevím, jestli mám Tradleyho, to. Jo. Ne. Event Community Day, dobrý, nemám ho Tradleyho. Zabdil se, toho jsem chytil. A ano, udělal jsem blbost. Dal jsem ho doma s těma CPčkama. Je to absolutně debilský nápad. Já jsem si chtěl za to dát do držky. Já jsem nevěděl, co s tím dělat. Já jsem prostě totální idiot. Mohl bych si ohýlovat Pokémony. Co si budem? Pet Revivu, pozbyná. Super poušný, dáme pozbyná. Bim. No. Inequip. No. Já mám ty Parafik Gemu, to je insane. Že bychom si dali takový rychlej raid. No, nevím. Ale jsou raidy totálně na hovno, takže ne. A chci vám říct, že bych byl rád za váš like a odběr na tomto videu. A kdyby jste měli v Merku nějaký dobrý event, Raid Day, Raid Hour a tak bychom mohli se domluvit a teoreticky jít na něj s váma. Bohužel bydlím oblast Kladno, takže kdo bydlí na Kladně, tak se můžeme domluvit. Vemte lidi, já vemu lidi a mohli bychom jít na Raid Day třeba nějaký dobrý. Neříkám, že bych chtěl jít na nějaký totálně debilní Raid Day, třeba na Laprasa. Ne, dřív byl Mega Lapras a stálo to za prd. Takže tak, nakrmím si svého buddyho. Ne, sound efekty úplně na nic. Bože, proč jsem tak cringe? Já se vám moc omlouvám, ale jo, já nevím, co z těch videí dělat, brutálně nevím nic. A ano, tohle jsou jediný 4 démoni, který jsem z toho debilního Icenska chytil. Bože. Ano. Teoreticky, jo, ano, mám Shiny Lanzarusa, to jsem chytil, když jsme byli na dovolený v New Yorku, tak jsem ho chytil, protože to bylo prostě insane. Lama? To ani nevím. 95, to je dobrý, Nihilega, toho jsem chytil 2 roky zpátky. By the way, ano, tu hru už třeba 4 roky, ale že jsem totální debil a ztratil jsem několik účtů. Tak. No, prostě jsem ztratil
svůj dobrý účet, kde jsem měl třeba i shiny, takový ty blbosti, třeba právě tady Executora, Dragonite'a, Kyurema jsem měl shiny, Gengara, Charizarda, toho mám furt, to jsem rád, že jsem ho nestratil a tak podobně. No, samozřejmě, 5minutový video asi stačí, chtěl jsem to na 6, ale to ještě třeba s váma dodělám že tento závěr a budu rád, když se uvidíme u dalších takovýchhle videí, budu rád, když dáte odběr, like a uvidíme se u dalšího videa s Pokémon Go na takýkoliv hry, který mi napíšete na toto video do komentářů a nejlajkovanější a nejopakovanější koment tuto hru zahraju. Takže jsem rád, že jste vydrželi až do konce a čau.